Dobrý den, já se jmenuji Ivan Černohorský a je mi 61 let a chtěl bych vám představit můj nový program pro radikální změnu životního stylu. Je to taková brožurka a je to už druhá verze. Já jsem někdy před 2-3 lety jsem udělal takovou první verzi, která se jmenovala Diář pro radikální změnu. A jelikož spousta lidí si myslela, že to je diář, který začíná 1. lednem a končí na 30. prosincem, tak jsem to teďka nazval program. A trochu jsem tam přidal nějaké věci, něco jsem přeformuloval, ale ten koncept je pořád stejný. Ten koncept je takový, že v tom programu najdete informace, které vám přiblíží, proč byste měli udělat změnu. Protože pokud o tom nebudete přesvědčeni, že změna je nutná, tak žádnou změnu neuděláte, protože většinou něco změnit životní styl, na který jste byli zvyklí 20, 30, 40, 50 let, je neskutečně těžké. Takže člověk musí vědět, proč něco chce dělat, proč něco dělá, jo? A pak je možné něco změnit. To je první princip. A ten druhý princip je, že pokud chcete udělat nějakou změnu, tak ta změna musí být navždy. Musí to být trvalá změna. Nemůže to být, že teďka začnu dělat nějakou dietu, ať už je to, já nevím, Ornish, nebo veganská dieta, nebo low carb, nebo low fat. Jo. Můžete si představit, co chcete. Těch diet je nespočet. Ale žádná dieta, která je časově omezená, tak nefunguje. Jo. Jediný, co funguje, je trvalá změna životního stylu. A k trvalé změně životního stylu vám pomůže tento program.